Českobratrské náměstí v Mladé Boleslavi v sobotu 16. března ožilo tradičním velikonočním jarmarkem. Lidé se během sobotního dne mohli občerstvit, nakoupit si velikonoční předměty a seznámit se s českými velikonočními tradicemi. Jsem rád, že to je tradiční akce. Samozřejmě vždycky je odvislá od počasí. Dneska nám zatím počasí vychází, lidí tady je hodně. Tím samozřejmě přijelo i hodně stánkařů, protože to tak někdy bývá, že když počasí není úplně dokonalé, tak stánkaři se ani neumluví a nepřijedou. Takže je to znát, ale dneska to tak není. Tak věřím, že všichni, co přišli, tak si to užijí. Na Českobratrském náměstí je spousta lidí, co tady mohli lidé zažít, co jste jim nabídli? Každoroční kulturní vložky, které tady máme v průběhu, tradiční velká slepice, která tady běhá se svým doprovodem a samozřejmě ve sboru českých bratří je také průběžně kulturní program. Stánky s občerstvením, řemeslnými výrobky a velikonočními předměty zaplnily prostor od Českobratrského náměstí až ke kostelu svatého Bonaventury na Karmeli. Na jarmarku nechyběla každoroční obří slepice a vejce. Lidé také mohli v ulicích spatřit flašinetáře. Před sborem českých bratří byla připravena ukázka mláďat domácích zvířat. Uvnitř sboru pak na návštěvníky čekal program, který obstaral folklorní soubor Horačky, dětský sbor Dalovické Studničko a žáci základní umělecké školy Mladá Boleslav. Společnost Kultura města Mladá Boleslav, která jarmark uspořádala, pro děti připravila perníčky a pro dospělé ochutnávku tradičního českého zabíjačkového guláše. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.